Hej, Damire, jak si moždali? Já mu to video ukážu. No, ukážu. Aby, hej, ne... A kolik hodil kameru? Aby můj mamu nerozdem. 3 kamery hodil. Ukáž mu to ale. A to můj mamu. No, ukážu. Damire. Damirovi. Damire. Počkej, jezdí auta, vy na stranu bože. Ty jsi opilej, a... Damire. On dělá video. Ale on ty plášky kupuje. O, dělá ty lidi. Jak má centrálku, tak 5 metrů vodí. Aby on chytlej a my blázni. Ne, Damire. On kupuje flašky, aby nikdy ochladí. No, ticho by. Počkej, tak já mu to řeknu, i do videa mu řeknu. Damire, já jsem koupil dneska flašku, ale představ si, koupil jsem 2 flašky, 2 a třetí koupil mitro. Tak mi řekni, ty Damire, jo, já uznávám, že jsi koupil flašku, ale já jsem to koupil do auta, ale až po práci, ale on to otevřel. Já za to nemůžu, čau.